paní okresní. Pojďte, tam ta strana je pytel. Omlouvám se, že jste pytle. Vy mě na pytlu, boxeru. Vy mě na pytlu, jeden, nohy pracují, hýbem se. Super. Od sebe. Levá noha před, hej, leva. Super je to. Tam budete úder. Kryjte se. Super. Takhle budete úder. Páne, úder. Jeden, hej. Raz, dva, tři, hej. Raz, dva, tři, hej. Hej. Hop. Hej. Ještě dva. Raz, dva, tři, hej. Hej. Sobě. Naše strana je pytel a jeden. 7, 6, 5, 4, 3. Vy mě na pytlu. Jeden. 4. Paráda. Placněte si. Zatočte se. Od sebe. Je to nerozhodně.